té doby, co mě tata vzal poprvé na hokej, fandím Kladnu. Kladnu fandím od malička. Naše krev je modrá. My jsme Kladno. Extraligový. Kladno, táhnem za jeden pro vás. Kladno se nevzdává. Kladno, nejlepší je! Rytíři, válčí dál. Tak na vítězství. Věříme. Jarda je bůh. Je to možnost pro Jágra, který dává gól a Kladno. Miluju Kladno. Lekanec, pruska, přidávka.